Tak. No dobrý, tak jsme udělali, tak jsem udělal ten quest úplně všechny od toho kapitána. Takže co, jdem teda tam, tam nahoru, do těch katakomb. Asi, já si to musím. Já se opravím a prodám ty blbosti. Sekáček. Uh-huh. Jo. Krátký meč už. Tak. Hnedka je plný, nebo prázdnější, ne plnější, invik. Já chci nový klobouk. Já mám krásnou přilbu. No, tak jako... Mám takovej strašně nápad. Co to je? Co to je nápad? Taková strašně zajímavá věc. No u tebe jo. Tady zakončíme díl. Tak jo, poži, kde? U katakomb, pojď ke katakombám a další pokračování bude v katakombách. Dobře. Tam to stejně bude rozčtvrcený, nebo to asi tak, nevím, na tři nebo na čtyři části. Takže to je prakticky jedno. Takže, já se tady s váma loučím, tam to bude teda asi prostě rozkouskovaný na nějakých zase 20 dílů nebo kolik, to je strašný. Zase se s tím budu muset piplat. A tohleto má pokračování, no je už příběh. Tak, tanc to má pokračování v katakombách. Tak se rozluč, šíku. No jo, čus. Čus.